Tak jedná se o revoluci v cestování. Je to vlastně věc, která jako jediná vám dokáže udržet hlavu v jakémkoliv sedě. To znamená, když budete spát, usnete, jo, a nemusíte řešit takové, když vám prostě padá hlava. Když člověk fakt jako usne, bojí se, obtěžuje potom spolujezdce, protože se o ně opírá. A je to vlastně něco, co je jednoduché, ať už na nasazení. Dokonce ještě je to hezké, protože je to kšiltovka. Samozřejmě vysvětlím, proč ta kšiltovka. Ale jedná se o jednoduchý držák hlavy při spánku v sedě. To je všechno pro to, aby člověk si v klidu odpočinul, když cestuje, nebo v práci, při nějaké pauze, kdekoliv, jo. Je to fakt věc, která není možné, aby ta hlava prostě spadla. A nevážete se k žádnému sedadlu, k ničemu. Je jednoduché, vytáhnete ruce a jste prostě volný. Když to sundáte, jednoduše zatočíte, zabalíte, vložíte do přenosného obalu, stáhnete, můžete jít. Dokonce do toho vlezou i 3. To znamená, vy svojí rodině nebo přítelkyni, komukoliv, dokážete opravdu vzít jeden držák nebo jeden pytlík a do toho dáte 3 držáky. Je to nejskladnější, co fakt jako existuje, co může být, protože řešil jsem různé věci a fakt jako nebyly skladné, nebyly prostě jakoby tak skladné a vůbec tak jednoduché. Když vysvětlím, proč je to kšiltovka s 2 pásy, samozřejmě ten vývoj trval nějakou dobu. Byly různé prototypy. První prototyp vám ukážu, Vrátili jsme se z dlouhé cesty, kde samozřejmě já jsem si myslel, že se vyspím. V letadle nevyspal, měli jsme potom šátky, vázal jsem si různě ručníky, aby mi hlava nespadla, protože jsem fakt koukal všude okolo, kde lidi nemohli spát. Všichni spali se zlomenou hlavou, včetně mojí rodiny. Vrátili jsme se domů a na šicím stroji, který jsme využívali na šití roušek, tak jsme samozřejmě jakoby ušili tohle. Jo. Tohle byl klasický šátek, který jsme si pořídili na dovolené, tak jsme ho doma rozstříhali, ušili. Z toho šátku vznikl první funkční prototyp držáku. Samozřejmě ale byl složitý na nasazení. Jo. Proto samozřejmě jsem celou dobu nebyl spokojený a vytvářel jsem další věci. Bylo to takhle, člověk si to zavázal, ano, to vlastně fungovalo. Jenomže hlava padala. Jo, dopředu ne, ale na stranu padala. Pak teda se vyvíjelo dál, hledal se další způsob, vznikl další prototyp, ten jsme zase vyrobili doma, protože jsem furt nebyl spokojený, furt jsem chtěl něco lepšího. Ale tenhle už vypadal jakoby funkčně, kde jediný problém byl, že se ne každému líbilo. A já samozřejmě jsem chtěl vyrobit něco, co se lidé dají na hlavu rádi a vlastně tohle. Ten jsme si vyrobili doma na tom šícím stroji. Funguje, hlava nepadá, ale vzhled nic moc. Pak jsem oslovil profesionální švadlenku, která mi ušila poslední prototyp, se kterým jsme letěli na dovolenou. Jenomže furt neměl kšilt, takže jsem si ho dokázal třeba nasadit špatně. Jo, k tomu, abych se ho nasadil, musel mít zrcadlo, dívat se, aby byly pásy správně. Jo, tady je podstatný totiž hlavně úhel těch pásů. A v tu situaci byl funkční, ale ne každému se líbil. Hodně se mě lidi ptali, jestli to jsou suvenýry z Egypta, nebo z dovolené. Ale manželka s dětma s tím spala. Jo, syn s tím spal 3,5 hodiny, dcera 2, manželka taky 2. Jo, funguje to. Hlava drží. Není to úplná fixace, že by ta hlava fakt jako nebyl člověk schopný svaly to přetáhnout, ale když člověk usne, všechno se paralyzuje, hlava mu nespadne. Drží to tu, hlavu centruje to dozadu. Ale já jsem furt nebyl spokojený. Tak jsem spojil baseballovou kšiltovku s 2 pásy. No a teď už si kšiltovku nasadím. Už mám nastavenou velikost. Nasadím, vložím ruce a spím. To je celá věda. Nic složitého. Dokáže to nasadit i dítě. Není na to třeba žádná technická zdatnost, nic. V ruce dám i z vrchu.
každému sedí něco jiného. Jo, pak jako dítě si dokonce tady může dát plišáka, kterého obejme, jako maminka, miminko. Takže ono totiž k tomu, aby ta hlava nespadla, není třeba nijak velkého tahu. Ty člověk, jak má člověk ruce takhle, tak i kdybych tam mi jedna ruka vypadla a měl jednu, tak ta hlava pořád nespadne. Jo, takže je jednoduché. A když to chci sundat, udělám jenom tohle, chytnu za konec, smotám, to je všechno. Vložím do pytlíku a můžu jít. Pytlík jsme vyrobili z toho důvodu, protože když člověk sedí v tom letadle nebo kdekoliv, tak je jedna zásadní nevýhoda, že to přídušní zavazadlo máte nahoře. A když sedíte třeba u okna, nebo uprostřed, nebo kdekoliv, tak k tomu, abyste si mohl schovat do přídušního zavazadla, tak musíte obtěžovat další lidi vedle vás, aby vás pustili. Takhle si to prostě máte u sebe, vy to vybalíte, nasadíte, když to nechcete, vložíte to zpátky, pověsíte to na sedadlo a můžete dál. Dokonce je fajn, že to není jenom k tomu spánku, aby vám ta hlava nespadla. Je to vlastně k podpoře, někdo rád čte, nebo vytáhnu telefon, koukám do telefonu, hlavu mi to podporuje, takže nemusím celou váhu hlavy držet. Ruce mi nepadají dolů. Ono totiž, když člověk kouká do telefonu, má veškeré tyhle svaly, ať už trapézy, já cítím vždycky stažený i biceps, takže držím tu váhu toho telefonu, což samozřejmě mě vždycky bolí vzadu, za krkem, bolí mě vůbec ty ruce, takhle to podpoří, ať už to držení telefonu a tu hlavu to nepustí dopředu. Takže člověk nepřetěžuje veškeré tady tyhle svaly. Je to fajn i v tom, že člověk to nemusí využít jenom na tohle, někdo to využije v letadle, mu je třeba chlad na krk, na uši, jo, protože ta klimatizace jak fouká. No je to jednoduché, člověk si to zaváže, vloží si to na jednu, na druhou stranu. V tuto situaci mám kryté uši, krytý krk, takže nějaké foukání z klimatizace mi nevadí, není mi zima a nemusím s sebou tahat různé další šátky, různé další jakoby věci. Mám to fakt všechno v jednom. Když to chci sundat, sundám, zamotám, vložím. Je to během pár sekund. Není nic tak skladného a nic tak rychle nezabalíte. Jakýkoliv jiný držák je složité nabalit do jakoukoliv pytlíku. Za další mysleli jsme i třeba někdo má rád špunty na uši, někdo má rád sluchátka do uší. Máme tady solo pytlík, do kterého si to člověk vloží, takže si to dá. Je u toho opravdu fajn, že ty pásy, člověk si dá sluchátka, může sledovat pohádku, číst knížku, může dělat cokoliv. Já jsem tak přesvědčený o tom, že to je dokonce nejlepší držák vůbec jako ve všech. Zaprvé jako jediní jsme vyrobili ne cestovní polštářek nebo něco kolem krku, ani nepřivazujeme hlavu k sedadlu, což nám přijde jako, že není úplně v pořádku, ale je to jediné, co opravdu rychle zabalíte, použijete. Je to přenosné, je to lehké a člověk to může využít jako všude, nejen na tom cestování. Může to použít známý, co pracuje ve stolařině, si chce vždycky po obědě odpočinout a nemá kde, nemá v té práci postel. Takže on chytne, vezme si křeslo, může být kancelářské, nasadí si to, odpočine si 20 minut, stačí na to, aby člověk si odpočinul. A tím, že jsme si vším tak jistí a víme, protože je to testováno nejvíc ve vozidle, což vozidlo byl nejtěžší testovací prostředek, tak jsme to v tu situaci opravdu na motorkářských zatáčkách jsme to testovali. Děti s tím spí, hlava jim nespadne, manželka, co s tím spala, hlava jí nespadla, opravdu musí člověk tu zatáčku jet. Hodně sprudka, aby to tělo šlo celé, ale ta hlava to nepustí. A tím, že jsme si tak jistí, tak dokážeme dát 90denní záruku na vrácení peněz v případě, že to správně použijete a nebude to fungovat. To prostě není možné, aby to nefungovalo. Takže proto opravdu dáváme tuhle záruku, takže si to můžete otestovat. Máte na to 90 dní, můžete v autě, v práci, v letadle, kdekoliv, ale v tu situaci my víme, že když už vy si to koupíte, tak vy to nevrátíte. Protože to je věc, která funguje. A když vám to řeší ten váš problém, tak proč byste to vracel? Takže proto tahle záruka. Jak vás to napadlo vůbec? Letěli jsme z dovolené
V letadle jsme seděli, no a jde na vás strašný spánek. A fakt jako na mě šel, abych spal, až bych brečel. A teď rodina usla, což jako pohled na to, jak vaše dcera, manželka, syn spí a opravdu fakt jako trpí. Jo, podíváte se všude okolo a nikdo nemá jakoby řešení, které by fungovalo. Ať už měli jakýkoliv jiné řešení, ať už polštáře, všichni mi hlavu takhle. Já samozřejmě vždycky, když jsem začal usínat, tak první, co bylo, tak mi udělala hlava. V tu situaci mi to zbudilo. Jelikož já nejsem nejmenší a přede mnou byl pán, který seděl a měl sklopenou sedačku, tak jsem se nemohl ani upřít, nějak jsem si nemohl prostě sednout. Tak mě napadlo, vzít si, my jsme měli takový ručník. Samozřejmě není to vzhledné, ale tu situaci jsem hledal řešení. Tak jsem si dal na hlavu, přivázal jsem si hlavu ručníkem a sedl jsem si na to. Jo, musím říct, jako, že všichni na mě koukali jak na blázna, ale fungovalo to, že mi ta hlava nespadla dopředu. Furt jsem si ale říkal, že musí existovat nějaké řešení na celém světě, které tohle řeší. Protože hlava je nejtěžší část těla a ten spánek je problém a ta hlava vždycky spadne. Jediné, co jsou řešení, tak nejsou funkční. Objednal jsem si asi 10 druhů řešení. Všechny řešení, když jsem si jakékoliv dal, hlava padala. Nefungovalo. A řešení, kde bych si měl hlavu přivázat k sedačce, mi nepřišlo úplně vhodné pro děti, pro kohokoliv. A jako mít, ať už při jakémkoliv kolizi, přivázanou hlavu k sedadlu, mi nepřišlo v pořádku. Tak mě napadlo po cestě domů, jak jsme už jeli autobusem, potom autem, dělal jsem stožáry. Velký sloup, z toho jsou lana a drží to. Tak jsem si říkal, že vlastně to je, jak když máte hlavu na krku, v tu situaci vám ta hlava vlastně spadne. Jo, ale kdyby vám to něco drželo, tak ta hlava vám nikam nespadne. Tak mě napadlo z šátku, který jsme měli, vyřešit jakoby problém tím, že jsem vytvořil stejný systém. Hlavu vážu na 2 strany. Tak jsem různě kupoval takové jako druky, přidělával, různá řešení. A nakonec samozřejmě jsem vymyslel už kompletní šátky, které mi švadlenka udělala. Byly fakt funkční. Bylo to úplně super. A největší sranda byla, když jsme letěli na tu dovolenou a já jsem seděl zase na kraji, vedle mě seděla paní se synem a paní celou dobu, jak usínala, tak to bylo. A furt nevypadalo. Jako bylo to takové jako to a furt, ale už tak. A já říkám, tak jako mám tady 3 erární a říkám, zkusím říct paní, tak paní teda jako, jestli se chce vyspat. Říkala teda jako, že jo, ale že to nejde, že jí padá hlava. Já říkám, tak já vám něco půjčím. Tak jsem jí to nasadil, jo, ono to fungovalo. Za chvilku se teda jako zbudila, asi po hodině, říkala super, ale že mi to musí vrátit, že má teda žádlivého chlapa. Jo, že ten do ní furt kope vzadu a takže mu to mám vysvětlit, že mojí ženě by se taky nelíbilo, nebo mně by se taky nelíbilo, kdyby mojí ženě dal cizí muž něco na hlavu, tak jsem jí říkal, že je furt lepší, když cizí chlap dá něco na hlavu, než kdyby její hlava skončila v jeho klíně. Jo. To zasmála. Já jsem teda jako pak šel, vysvětlil se tomu pánovi, ten pán si to teda jako nasadil, řekl jako dobrý, taková ta chlapská ješitnost, takže jako prostě mi to vrátil a za chvilku samozřejmě 5 minut a o sedačku. Zpátky jsem si říkal, udělám prostě to samé. Manželka už cestou zpátky, co byl ten ranní let, úplně jak v loni vlastně na dovolené. Syn si to úplně nechtěl dát na hlavu, protože to nebylo úplně vzhledné, jo, ale samozřejmě fakt chtěl spát a věděl, že to funguje, tak si to na toho dal. Všichni 4 spali. Vedle mě seděly 2 paní, které se na mě podívaly a říkali, suvenýr z Egypta? A já říkám, ne, to je jako funkční jako držák na cestování. Jako aby tak se zajímali, tak jsem jim to vysvětlil, paní byly nadšené, poprosili mě, jestli to můžou vyzkoušet. Ta rodina jako fakt spala. Jo, jako opravdu bylo to jediné řešení v celém letadle. Letuška. Mi říkal, jestli takhle cestujou pravidelně v té práci, katastrofa, ten krk, to musí trpět. Jsem to dal na hlavu, ty viděl ty pásy, říkal, to mi jako přivážíte k sedačce. Já říkám, ne, zvedněte ruce, ty zvedla ty ruce, si mi to zavazal pod prsa. No a to ještě nebylo vkládání rukou. Tak se zavazala pod prsa a říká, to funguje. Já říkám, jo, no. No ale to se nedá koupit. Já říkám, ne, to neexistuje. Já jsem to vymyslela, to je první prototyp. A ona říká, fakt? To bych si hned koupila. A to byl takový ten, pro mě ale závěr tím, že se mě ptali jakoby ty paní na to suvenýry z Egypta, tak jsem si říkal, ten vzhled nemůže být takový. Jo, letělo to do Arizony, jo, Phoenix, letělo to do Vietnamu, letělo to do Thajska. Fakt těch zemí bylo hodně, ale plno lidí si to nechtělo dát.
Já říkám ne, musím změnit zlat. Tohle už nemá problém si nikdo dát na hlavu. Těch barev máme opravdu jakoby dost na to, aby si vybrali všichni, i přesto si všichni nevyberou, ale řešení tady je. Je to kšiltovka, šestidílná baseballová kšiltovka z toho důvodu, protože když tam nebyl kšilt, tak si to lidi nenasazovali správně, dali bys to křivě. Ale díky kšiltu si to i dítě nasadí správně dopředu, kde ten kšilt mu zaručuje směr. A díky tomu kšiltu má správné nasazení a správnou funkčnost. A za další, ten kšilt vám brání osvětlení. Takže když v tom letadle svítí, tak stíní to. A i kdyby člověk měl okamžitě utíkat, nebo vůbec při jakékoliv kolizi, tak udělat jenom tohle, zvednout se a jít z té volny. Vy nejste nijak omezený. A sundat, tak jako jednoduché. Zabalit, myslím si, že to je opravdu pár sekund. Vymyslel jste hezkou věc. To je celá věda, děkuju.